Takže ahoj, já vás všechny zdravím a toto je tutoriál na program, kterým natáčím svoje let's playe. Jmenuje se Hypercam 3. No a najdete ho na stránkách www.mediafire.com. Jo? Tohle si zadáte. No a když teď přijdem na Mediafire, tak nechcem přeložit. Tak teďka akorát moc nevím, protože já jsem to stahoval Mediafire, když si dáte tuto stránku, tak mělo by to být, že se tam přímo zadáte ten název, takže já jsem si tam zadal mediafire.com/otazník PD7 R87 HRFJ 8 JR3R. Já vám když tak pošlu ten odkaz na tuto stránku, já vám to když tak napíšu do popisku videa, tu stránku. No a když si na tom Mediafire jako dáte tu stránku, tak se vám zobrazí tady tohleto, co teď tu mám já. No a dáte prostě download, kliknete na to. A ještě k tomu potřebujete WinRAR. Tohle je ten program. Asi dám taky. Nejsem si jistý, jestli vím tu stránku, kde se WinRAR stahuje. No, možná ji tam dám, možná ne, však to vidíte v popisku videa. No a vlastně, když si stáhnete Hypercam, tady tímhle tlačítkem, tak se vám potom naskytnou tyto dvě ikony. Jedna už je klasicky ten Hypercam 3 program, no a druhá je tady tahleta Hypercam 3.5.rar, řekněme složka. Prostě něco jako akorát je to prostě otvíratelné, hlavně teda přes ten WinRAR. No, když si to pomocí toho WinRARu teda otevřete, tak se vám tady naskytnou tyto tři řádky prostě. Tohle to je přímo ten installer toho programu. Tohle jsou nějaké kredity, blbosti prostě. No a nás bude zajímat tohle, to je key code. No a tady tohle si celé skopírujete, jo? A vlastně ono to funguje tak, že jakmile si nainstalujete to Hypercam 3 a pak si ji rozkliknete, tak se vám zobrazí. Já teď nevím, jestli mi to půjde. Ano. Tak se vám zobrazí vlastně tady tohle. Takový programek, akorát, že to vlastně, jak se vám tady zobrazí takováhle ta úvodní stránka rekord, tak tady tady bude taková bublina na vás vyskakovat, že máte zadat registrační kód. Protože bez toho registračního kódu jste prostě v háji a ta Hypercam vám po čase jakože prostě se ukončí ta zkušební verze. Takže vy si prostě normálně vezmete si skopírujete tenhle kód a hodíte si ho do toho okýnka na ten key code. Jo, to se jmenuje key code, psáno, key code. No, takže vy si ho tam prostě skopírujete, pak jenom potvrdíte a zobrazí se vám tam, že to právě bylo úspěšně, jakoby se nastavila licence, takže vy to vlastně budete mít úplně, myslím, že já nevím, na jak dlouho už je to pak s tou licenci, ale myslím, že na pořád. Já to teda zatím mám pořád a to už to mám takový skoro, řekněme půl rok. A jsem s tím programem velice spokojený, protože je to rychlý program, je spolehlivý, no a samozřejmě můžete tam natáčet neomezeně dlouhé videa.
tolik ode mě, já se s váma budu loučit, takže když tak mi dejte like, podpořte mě klidně odběrem, když se vám to bude hodně líbit, no a já se s váma pro tuto chvíli už loučím a těším se u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget, takže s pozdravem do 815. Nazdar!